číslo. Já v tom nemůžu být sám prostě. Ahoj René. Ahoj Michale, ahoj posluchači a posluchačky. Vítáme vás u 41. 41. epizody podcastu Drive. Ano. Překulili jsme se před 40. Je to tak? Také nás to čeká brzy. Mě dřív, tebe později. Já mám ještě 9 let. 8. Já už to krátí, mám za 3 roky. Kamaráde. René, Jako víno. Jak se máš? No Michale, vždycky, když tě vidím, tak se mám dobře. A ty? Vidím, že, já se mám taky famózně, že tě vidím. Musím říct, že náš aspirativní podcast, když se tady rozhlídnu po tom setupu, ve kterém nahráváme, šel od těch lanížových hranolek v Savoji trošičku takovou lidovější cestou. Ano, vážní posluchači, my tady na stole před sebou máme udělané filtrované kafe z Moka Masteru. Což je pořád aspirativní. Ano. Moka Master je ultimátní homeware. K tomu jsem tady v Žabce, která je přes cestu, koupil mléko čerstvé plnotučné, ale jenom půl litru, aby se nám tady neskazilo v kanclu. Ano. A k tomu máš pivní rohlíky, prosím tě. A k tomu máš salám Vysočina od Krahulíka. Ano. Takže ano. Velice aspirativní podcast. A ty jsi ještě měl sojový suk. Takže je to... Dělnická svačinka. My nahráváme takhle jako ráno. V podstatě ještě vlašák jsme si mohli dát. Ano, kdyby mě to napadlo, vzal bych ho. Vlašák a možná Radega z 10. Je to v podstatě ilustrace toho, že my jsme širokospektrální. My jsme muži z lidu. Viděl jsem i kaviár. Říkal jsem si, tak jakože Vysočinka s kaviárem. Určitě bude výtečný kaviár. Já bych řekl, není tam jako, je to trochu jako vtip, jo, Vysočina není špatná, ale v tomhle kontextu je to trochu vtip, já ji koupil schválně, protože prostě Vysočina není to tím, že bychom ji milovali, ale zároveň jako není špatná. Ne, já jsem teda tým Uherák, René, a tady u nás na Letné je bioobchůdek, jsou ty 2 bioobchody na Milady Horákové. Jeden z nich, jsou fajn. Já chodím do toho vyššího, který je nad Elektrem, a tam mají naprosto dokonalej krájený uherák a je fakt dokonalej. Takže jděte tam, dejte si 10 deka uheráku a mají svoje vlastní housky. Je to český uherák? Ne, je to maďarský uherák z Maďarska. Aha. Protože pak ještě italský uheráček. Ano, uheračí, no. No a taky je dobrý. Ne, je jako fakt, je famózní, takže doporučuju. A jak vidíš, René, já jsem se nedávno o tom s někým bavil, že my jsme lidi, co mají na všechno názor. Jo? Ty bohužel. A jak je to jako zároveň dar i prokletí. A podívej se, my máme názor na salámy. Ale to je... Já bych kontroloval. Já se snažím nemít názor úplně na všechno, ale jsou oblasti, ve kterých to prostě jako nedokážu jinak a v nich se jako trochu orientuju. A to jídlo tak nějak je. Jo? Určitě mám mnohem lepší a vytříbenější a vyhranější názor na salám, než třeba na politiku. Tak, nebo na jídlo, než na politiku. A mega oceňuji a snažím se to od tebe učit, že ty umíš udělat ty trošičku klapky. Jo, a nevím, jestli to máš záměrně nebo samo, ale že že si říkáš, toto mě zajímá, to mě nezajímá. Já mám názor úplně na všechno a já jsem v podstatě, chci jednou udělat s tebou test. Jako teďka jsme u nás v kanceláři, takže tady z podstaty věci jsem na všechno měl názor, nemám. Ale kdekoliv bys mě hodil do jakéhokoliv prostředí, tak já na každou z těch věcí, která se bude kolem mě nacházet, ti můžu popsat svůj aktuální názor. A teď jsem to právě říkal jednomu známému, tady na to říkám to jako v kontextu toho, že možná budeme stavět. A byl to architekt. A říkal, tak to je přesně vlastnost, kterou mají architekti. Aha. Architekti jsou lidi, kteří jsou placení za to, že mají na všechno názor. Ježiš, ale tak to spoustu věcí jako vysvětluje. Ano. Já mám z architekty takové trpké zkušenosti jako ve většině případů, takže aha. No já bych asi architekt jako být nemohl. Nebo ne, aby ne. Nechtěl. Já nechtěl. Já bych nechtěl být architekt. Já nechci být člověk, který má na všechno názor, protože jednu věc, co jsem se naučil už na škole, bylo, že v podstatě předsudky jsou samozřejmě relativně špatné, protože často člověk pracuje s předsudky a není to úplně dobré, když se vytváří nějakými mediálními zprávami a ne úplně správně. Na druhou stranu předsudky jsou fantastické v tom, že nám pomáhají se ve světě navigovat a pohybovat jako mnohem rychleji, než kdybychom každou jednu věc museli vyhodnocovat. Ano, je to tak. A nějak jako nad ní přemýšlet. A nejsou to úplně předsudky, které by mi pomáhaly nedělat si názory. Já ty věci jako jenom prostě neřeším, protože jsem přehlcený. Já jsem líný. Ne, ono to, co říkáš, tak předsudky, byť teďka v kontextu samozřejmě třeba rasismu a podobně, nejenom,
tak předsudky jsou jako, lidský mozek je tak nakódovaný, aby si jako ty věci škatulkoval. Abys přežil vlastně. Aby si jako to nemusel řešit, protože bys byl v tom overloadu. No. Jo, takže to souhlasím s tebou a je to určitě fajn. Mimochodem teda zjistil jsem, že tuhle vlastnost po mně zdědila moje 8letá dcera. Fakt jo? No, takže... Má názor. Má názor na všechno teďka. A my jsme byli v Liberci, že v hotelu teďka, jsme měli nějakou volnou noc, tak jsme využili volné noci v hotelu Clarion, což tam je ten, já nevím, jak se jmenuje, Zlatý lev. A tak jsme se ubytovali a moje dcera, hezký hotel, všechno. A ona měla názor na dveře. Ale? V hotelu. Říkej, tati, ten pokoj by byl moc hezký, ale mně se nelíbí tady ty dveře, jak vypadají. Aha. A já říkám si v ten moment, aha, holčičko, tak ty budeš mít podobný problém, jako mám já. No a teďka já vznesu jako otázku. Je to mít názor, anebo je to trochu jako hašteřivost? Protože moje drahá manželka, Kateřina. Ano. Já jí občas říkám, že je jako trochu hašteřivá. Jo, že některé věci, co by jako nemusela řešit, tak řeší. A je řeší až jako zbytečně moc extenzivně v mých očích, jo, že nad něčím mě se vyplatí jako mávnout a prostě tak nechám. Jo, jako takové ty věci, ale mě to prostě jako, nemůžu tím být, nebudu si jim kazit den, jo, třeba. Ale ona je ochotná prostě do toho jako drápnout a rozebrat to a vůbec na ním pozastavit. A teďka říkám právě, je to na to jako, že mít názor, že jako chceš mít názor, anebo je to jenom jako, že jako něco disnout, nebo jako trochu se nechat jako naštvat, protože mít názor není jenom špatné, jakože, hele, mluvím věci jako špatně, ale jakože i jako pochválit něco, nebo opačně. Já jsem ten, co třeba spíš chválí, než jako hledá chyby. Máš pravdu. Ne, ano, já to vnímám tak, že mít názory i pozitivní. Jo, to není jako, že má názory negativní. Ono se to častokrát to proplave samozřejmě u těch negativních věcí, že věci, co spoustu lidí by nechala proplout, víš, ale to není o mně nebo o tobě, ale takových lidí je kvanta. Tak prostě ty to jako máš potřebu řešit, protože ono ultimátně by se dalo říct na strašně věcí, že na tom vůbec nezáleží. No právě. Jo, jakože ve výsledku, jakou máš barvu oken na baráku, ve výsledku co? Myslíš, že ti bude unikat víc teplo přes bílá okna než přes černá? Ne, že? Ale jak to vypadá? No. Takže jako tohle je možná i o tom vnímání, že jsou prostě lidi na světě, co jsou jako estéti, nebo zajímá je to vizuálno té věci. Jo. A pak jsou lidi, kterým je to třeba úplně jedno. Jo, jakože a vím, že třeba zase mají to hodně často inženýři, kteří třeba nevidí ten rozdíl mezi věcma z pohledu estetického. Jim je to úplně jedno. To jsou praktici. Jako čistí praktici. Každý má ten svůj jako oddíl. Já třeba ti řeknu, že pokud bych měl 2 kávy, které budou chutnat totožně stejně, a jedna bude od tohohle výrobce a druhá bude od tohohle výrobce. Jedna bude v americkém hrníčku a druhá bude v sovětském hrníčku. To zabíháme někam, kam nechci. Já chci říct, když by to bylo od 2 nezávislých prodejců, kdy ani jeden mi nevadí, ano, mě fakt bude jako úplně jedno, od koho to bude. Jako já to prostě nebudu řešit, mě to je jedno. Já to jako drapsnu a dokud vím, že to má stejnou kvalitu, stejnou chuť, tak mě jedno, jestli to jako upražil Tonda anebo Franta. Je to banální příklad, ale takhle to chci říct, že... Fakt, ale zase na druhou stranu třeba. To je ale na druhou stranu jako okna na domě, no tak to promiň, tak to mám hodně co říct. Ale to je protože já se na to jako budu koukat. A to už je zase jako... Já to myslím tak jako mít názor na věci, na které jako nepotřebuješ mít názor. Se tě, ale René, promiň, že to skáču, protože to je pro mě důležitá otázka. Řešíš ty okna i jaký si dal soused na okno? Nebo je ti to jedno? Ne, protože s tím stejně nic neudělám. A ano, to je výborná otázka. To je přesně, kam se chci dostat. Ano, pokud budou hnusné, tak řeknu, ty jsou ale hnusná. Ale ty na to musíš koukat, že? Ale jako ve výsledku, jako, hele, člověk si zvykne. Jako, dobře, ale no fajn. A pojďme do detailu. Život. Ale ale jasně, jenže já jako na to budu koukat, já si budu muset zvyknout. Tak jako já tam půjdu a vole řeknu mu, hej, vy jste jako ale úplný kretén. Změňte si tady tu barvu těch oken. A frajer řekne, no a co s tím uděláš? Jako to je moje nemovitost, moje peníze, já jsem se zainvestoval. A vole, a co s tím chceš dělat? Prostě se na to budeš muset koukat. Jo, takže já tak nějak dokážu předjímat, co se bude dít a tady tohle se prostě jako ušetřím. Máš pravdu. Je to třeba zajímavý, že víš, jak se věnuju jako s tím věcem jako veřejný prostor, architektura a podobně. A zajímá mě to. No. A třeba teďka jsem narazil na to, že mě jako zaujal ten fenomén v Česku těch jako výrazně barevných domů. Jo? Jakože paneláky a podobně. A jako snažil jsem se to pochopit, jako, protože dát tomu jako ultimátně prvoplánový dis je strašně jednoduchý a lehký, protože ono to jako hezký není objektivně, přiznejme si. No jo? Počkej, řekni mi jednu věc. Než sklouzeme dál. Musíš mi říct, jestli jsi na to přišel. Jo. Výborně, tak pokračuj, jak jsi chtěl a pak mi to teda vysvětlíš, protože jo, ale to jsou věci, třeba
Mě to jako relativně štve, že to je takové pestrobarevné, je to takové všelijaké, jo. Nejsem ten, kterému by to vyhovovalo, ten veřejný prostor. Samozřejmě rád trávím čas na místech, které jsou hezké, proto jsem si tak zamiloval Holandsko, když jsem tam byl. Cihlové domy, prostě všechno takové hezké, uhlazené až moc. A jo, ale víš co, já si prostě říkám, že jsou věci, se kterými se musím naučit žít, že s tím jako nic moc neudělám. No, víš, že já tohle mám jinak. Já si jako myslím, že jako společnost je dobrý, když máš tam i ty lidi, kteří se starají o to jakoby obecno. Ano. Jo, nemůže to dělat každý, to bychom se zbláznili. Ano, to právě nebudu, ale budeš to ty. Hele, výborný, já jsem se jako nad tím zamyslel. Jel jsem totiž v Liberci a jeli jsme z Liberce vlakem, jsme jeli do Turnova, myslím. Okay. Po cestě jsem přesně viděl v těch obcích malebné obce a tam ty barevné paneláky a ty domy, které byly vlastně zateplený a úplně zbavený veškerého ornamentu a nějak prostě na ně napláznutý barvy místo těch ornamentů, víš, místo reliefu na fasádě. Tak. Já jsem jako nad tím fakt ty vole jako přemýšlel. Jo. A teďka říkám, ty vole, Michale, čím by to mohlo být? A našel jsem na toto téma velice zajímavý článek, aby nebudu tady jako se tvářit, že jsem to vymyslel já. Jo. Okay. Byl to, myslím, článek na platformě Culturist. Aha. A tam oni říkali zajímavou věc, že v západních civilizacích je historicky brána forma jako nadřazená barvě. Jo? To znamená... takhle. Ano. Takže když budu mít hezkou architekturu, tak to můžu natřít na růžovo a vlastně to v pořádku? Ne, naopak. Tam je důležitá ta forma a ta barva je ten šum. To znamená, ty jako pokud natíráš hovínko, tak z něj pořád bude hovínko. Jo? A proto třeba vidíš, že ty západní města, typicky Holandsko, čím vlastně pomalu jdeš víc na ten jako opravdu hardkorový západ, tak tím víc ty města jsou uniformní. Jo, je to prostě jedna barva cihel, je to celé, nebo Francie je celá béžová, že jo, baráky a tak. A je to brané vlastně kulturně, tak jak to formoval dle tohoto článku Aristoteles již, či Kant například, ano. Tak je prostě forma opravdu nadřazená. To znamená forma, jakou má ten barák, tvarosloví, relief, provedení a tak. A vlastně to, že nevybočuješ a vybočuješ třeba kvalitou té formy, má mnohem vyšší hodnotu, než že vybočuješ tou barvou. Ano, pak to vybočování barvou je bráno jako nehodné. Aha. Protože ty máš ukázat, že vybočuješ tou kvalitou toho třeba provedení nebo toho baráku, jestli máš lepší omítku, hezčí okna, dobře provedený detail. Rozumím. Že tohle je braný jako to ultimátní. A to není třeba vědomí, jo, ale je to zakořeněný v těch kulturách. A proto čím víc jdeš na východ, tak tím víc tam budeš mít pestrobarevný ty baráčky. A budou ty chajdy, co jsou jakoby, když se podíváš, a nic proti Ukrajině teďka, ale byli jsme tam oba, a když projedeš ukrajinský venkov, tak vidíš, že ty baráky jsou pomalu se rozpadají, ale oni jsou všechny natřené na jasné barvy. Snaží se tím jakoby zakrýt tu nedostatek v té formě. Jo. A tohle mě v tom článku jakoby docela otevřelo oči. A říkám si, aha, že to není jako jenom o čistém jako vkusu. Samozřejmě tady ta protiváha, zase hodně rozfilozofičný. To je v pořádku. Že tady máš tu protiváhu vlastně té komunistické šedi, že ty příčiny jsou jako mnohem hlubší a že to je vlastně nějaké až jako ukotvení společnosti v tom západo-východním jakoby spektru. Takže se zase vracíme, že za všechno může bolševik. No tak jako částečně, ale když se na to podíváš, tak prostě stačilo. Nemusí to být. Nemusí to být jenom. Michale, stačilo. Hele, ne, ale jako ne, zároveň takhle. Jako hnusný vesnice máš prostě i ve východním Německu, to je pravda. No to jo, ale hele, ošklivá místa jsou, nutno říct, velmi ošklivá místa jsou i na západě, no jasně. V těch nejcivilizovanějších zemích, jo. Hele, a co víc, jo, vypadá tam příšerně. Je to tak? A když budeme třeba na New York, jo, byl jsem v New Yorku před, nevím, 2014 to bylo, a letěli jsme tehdy do Jersey, protože jsme letěli s United. Z United jsme letěli do Jersey a my jsme vystoupili. A teďka ten New York, jak ho znáš z těch filmů, fantastické. Prostě, když jsi v New Yorku, je to boží, jednoznačně. Cítíš se jako ve filmu. Jenže, když jsme jeli z toho letiště přes to Jersey na ten Manhattan, tak ty vole, tam to vypadalo jako v Ostravě, než ji začal jako rekultivovat. Jo. Jako příšerné, takže každé místo má svoje. No. Ono je to kolikrát třeba jenom hezké, protože to je jiné.
No, jo, to taky. Jako takový ty věci, co ty řekneš, že to je charming, že jsi v Rumunsku někde a řekneš si, že to je to vlastně hezký, ale jako kdybys tam žil, tak tam bude vadit každý drát, prostě to točí z okna a tak. No. Ale ještě jsem chtěl říct k těm panelákům, dodat, že na jednu stranu jsem teda našel v tom jako smíření a říkám, hele, whatever, nemůžu to tím lidem jako nadspat prostě, jo? Je to nějaký projev té kultury momentální a tak. Na druhou stranu, pak jsem jako si vzpomněl, že třeba ve Zlíně existuje sídliště Jižní svahy. Ano. Byl jsi tam někde na Jižáku? Myslím si, že jo. Na Jižňácích, takhle. Ano, na Jižňácích. Je to panelové sídliště, které vzniklo v 70. 80. letech a oni tehdy už komunisti, ten cihličkový Zlín, že jak je prostě jako krásný, já miluji Zlín, já jsem tam studoval, do dneška je to jako z nejoblíbenějších měst, v Česku minimálně, tak on ten Jižňák, ten sídlák, má vlastně čela, nebo ne čela, boky budov má v cihličkovém pásku a už ti komunisti bylo blbý tam prostě prdnout sídlák jakoby do toho hezkého Zlína. A potom se velice rychle po revoluci, ve Zlíně v tom byli jako velice napřed, udělali jako building code, bys to jmenoval anglicky, prostě ty nesmíš udělat nic jiného v těchto místech, než tam vlastně replikovat tu cihličkovou fasádu. A pokud to zateplíš, pak to můžeš zateplit, ale musí to být venek cihličkový. No, a jenom díky tomu, co z toho není prostě dneska odporná maškaráda. A i to sídliště, kde prostě žije fakt jako desítky tisíc lidí, je celý cihlový. A když se na to podíváš z toho Zlína, tak to vypadá tak dobře. Takže si říkám, na jednu stranu je to projev nějaké jako lidové tvořivosti a na druhou stranu, když tomu dáš nějaký směr, tak to není úplně špatně. No, já zase tady... Budeš oponovat, že? No, to je, já s tebou souhlasím. Je to jenže, já tě poslouchám a v hlavě si říkám, to je super. Ale to je fakt dobře, že takhle udělali, jo. Na druhou stranu, ta regulace, ale vždycky je to prostě dvousečné, nemůžeš si zavděčit všem a najdeš, dva lidi a vsadím se, najdeš dva lidi a snadno se ti stane, že oba dva na to mají úplně protichůdný názor, že ta regulace je jako dobrá, fajn, máme to, jako ať je to hezké, jenže potom zase se tady objeví, řekněme někdo z úřadu třeba z památkového úřadu a tady ti lidi často řeší věci, které jsou jako za hranicí té přípustnosti. Souhlasím. Že by tam zase nějaká zdravá míra myšlení, protože řeknu ti třeba v Liberci se rekonstruoval jeden dům, v centru města, nebyl jakoby památkově dotčený, ale byl v památkové zóně a chtěli rekonstruovat střechu. A teďka měli návrh, že prostě střecha je teďka tmavá, je to nějaký jako bonský šindel, který má ale životnost, já nevím, 15-20 let, a je poměrně nákladné to zrealizovat. Jo? Měli k tomu ekvivalent, měli plech, který v podstatě vypadá jako ten bonský šindel, ty čtverce jsou trochu větší, ale v podstatě je to tmavá střecha, je to položené tím stylem, co je bonský šindel, je to ekonomičtější a ta střecha je nesmrtelná. Jo? Že to prostě vždycky bude vypadat dobře tak, jak se to jakoby vyrobilo, tak to bude vypadat. No a paní z památkového tam úřadu, odboru, prostě řekla, že ne. Že to jako nebude. A teďka vezmi si, obrovská střecha, ten majitel má ten kapitál na to, aby to opravil, aby to tam prostě nebyla ruina za chvíli z toho. A snaží se to udělat tak, aby to nevypadalo špatně, snaží se o to, aby ta kopie byla co nejvěrnější, ale jde mu o to, aby to udělal pro sebe dobře. Jo? Nechce do toho dát všechny peníze a chce, aby to bylo nesmrtelné to řešení, když už na to přijde. Jo? A stejně nějaké grémium památkářů, které zasedlo, tak řekl, že ne, že tam chce ten bonský šindel. Jo. A už nevím, jak ten příběh dopadl, ale jsou situace, ve kterých to jde jako trochu za hranici. A ještě mám jeden docela brutální příběh. Když jsem žil v Ostravě a když jsem ještě hrál hokej, tak jsem tam zaměstnával holčinu, která studovala památkovou péči na vysoké škole. A já jsem si jednou takhle zmínil, že bych si chtěl udělat krb ve svém bytě. Tak jsem si tam pozval komíníka, ten mi udělal kamerovou zkoušku a objevil, že v tom komínovém, v tom sopouchu, že tam jsou některé cihly, které jsou udělané tak, že ti čumí do toho průduchu. Jo, že prostě otočíš cihlu jako o 90 stupňů a čumí to do toho průduchu, aby to, je to vevnitř domu, to v životě nikdo neuvidí. Dělalo se to tehdy, když třeba investor špatně platil těm zedníkům, když třeba měl zpoždění nebo co, tak oni mu dělali takové naschvály. Jo, dělali mu naschvály
a dělal to takovou formou, že fakt v tom sopouchu, kde to nikdy nikdo už neuvidí, otočili ty cihly, aby to trochu hůř táhlo, něco. A když tam byl ten můj komíník, tak říká, dobře, máte tady 2-3 špatně otočené cihly, asi by to mohlo mít vliv na tah toho krbu, takže když bychom to vložkovali, tak já bych navrhl, prostě doneseme takovou jako velkou kouli železnou, která je prostě na provazu a my ty cihly prostě tím rozbijeme a ubijeme je. Říkám, fantastické, jsem rád, že žijeme v roce 2020XY a můžeme to jako udělat. A tady tu historku jsem omylem zmínil před tou studentkou památkové péče, mojí zaměstnankyní v té době. A se mě podíval a říká, no tak to já bych ti v životě nedovolila, kdybych máte památkové péči. Až tam budu, tak přesně takové lidi budu perzekuovat. Doslova tohle řekla. A já, ty vole, jak jsme se do toho okamžiku dostali, jako co, vysvětli mi víc. Kamaráde, ona sbírala cihly. Jako mimoděk, ona sbírala cihly. Jo. A já říkám, a dobře, tak jako o co ti jde? Jako co máš za problém? Ona, no to nemůžeš, to je prostě, tady jsme v památkové zóně, to nemůžeš takhle rozbíjet ty staré konstrukce, tohle. Říkám, ty vole, je to v sopouchu, to v životě nikdo nikdy neuvidí, to není na fasádě, to není pohled, to je prostě díra v domě, která tam je, vole, udělá stoupačka. Nikdo to nikdy neuvidí, pokud nebude komíník a nebude mít kameru. Jako o čem se tu bavíme? No to stejně nemůžeš, to je prostě, vole, na pokutu a tohle, no a buď rád, že já to teďka zapomenu, že to nikomu neřeknu. Mě normálně trigruje, že se nasírám sám. A já vole, na ní koukám, no tak ty vole, no tak, neříkal jsem, ty půjdeš, ona pracovala dobře, to já zase umím oddělit. Mm-hmm. A říkám, ty vole, normálně, hele, holka jako super, jako pracovala velmi dobře, reprezentovala firmu, starala se o zákazníky dobře, smažila dobře hranolky a takhle, jo, jako dobrý. Jo. Ale ty vole, pak jí normálně přeskočila a já jsem se vyděsil, co se může dostat, s jakou motivací ti lidi se můžou dostat. Tohle je, ti lidi nejsou schopni oddělit realitu od jako nějaké ideologie. A víš, co je problém, René? Teďka se zajímavý, že se dostáváme úplně k tomu stejnému, co jsme řešili minulý díl. Ježiši, ano. Ale fakt, to jsem jako full circle. Ano. Úplně stejně tady platí. Mně se líbí v tom Zlíně, že máš prostě, dokonce když si rekonstruuješ baťové domky třeba a chceš si je nějakým způsobem rozšiřovat nebo nastavovat, tak minimálně teda, když já jsem ve Zlíně studoval, což je 20 let zpátky skoro, tak to je hrozný, když to řekl 15. Tak existoval manuál a ty jsi měl vlastně v tom manuálu, jsi měl vysloveně schválené typy přístaveb a bylo v té době nějak plus minus zaručeno, že pokud dodržíš ty pravidla, tak ti to ten úřad jako, to se nemusí povolit, ale tak to se to dělá. Ano. Jo? To stejné třeba ve Zlíně se mi ještě líbí, že nesmí být ploty, že tam máš živý ploty. Okay. Jo, ale to je detail. A tohle je jako nějaká regulace, která je čitelná a plošná. Jo, jakože my jsme se nějak víceméně tady se řeklo, každý ve Zlíně ví, že když si bude zateplovat barák, tak to musí dát cihlové pásky. Nepotřebuješ na to, hele, takhle. Poslouchá nás opět, doufám ještě stále, můj dobrý kamarád Marek. Marku, zdravíme tě. A Marek si ve Zlíně přesně takto rekonstruoval baráček, Baťův domek. Jo? A má úplně krásný Baťův domeček a řešil tam nějakou přístavbu. Nevím, jestli ta přístavba byla úplně zcela standardní, protože tam jako má to hrozně hezky vymyšlený, a tam francouzský okno dělal velký a tak. A měl tam určitě nějaký problémy s památkářema. Jo? Protože se to přesně posuzovalo už ad hoc. A já jsem toho třeba názoru, že vůbec jakoby ty památkáři by správně, podle mýho názoru, by se k těm jako věcem jednotlivě vyjadřovat neměli, ale měl by naopak existovat velice čitelný manuál, jak ty věci se mají dělat a jaká ta praxe musí být dodržena. A pokud ty dodržíš tuto praxi a řekneš, hele, OK, tak jsme třeba na Letný a víš, že barák, který na Letný si můžeš vybrat z 10 barev, které tady historicky byly. Ano. Tento odstín je tady přípustný. Ano. Můžeš mít špaletová okna této barvy a musí být okna špaletového typu maximálně šíře toto a musíš prostě dveře musí být natřené v té a té barvě, protože, vole, nevím, prostě, že tak někdo natřel před 100 lety. OK. Ale nejsem toho názoru a jsem velice proti tomu, aby konkrétní jeden úředník se k tomu vyjadřoval ad hoc a podle toho, jak se on nebo on zrovna vyspali, nebo jaký mají na to názor, tak prostě, nebo jaký mají vyznání, takhle se k tomu jako tady to mě úplně ubíjí. A myslím si, že u nás v Česku lidi jsou proti regulacím, že oni vidí tam toho konkrétního úředníka. No jasně, co to disuje? Jo, ale ta dobrá regulace, podle mého, by měla být čitelná a měla by být obecná. No jasně. Že nemusíš to nikdo posuzovat. A teďka ještě pro mě na to konto dodám jednu věc, jenom abys věděl. My jsme teďka, řešil to můj kamarád Martin Schnobr, budoucí architekt, on jako hodně analytický zjistil, že myslíš si, že Praha má stejně velké ochranné pásmo památkové rezervace třeba jako Vídeň?
Ne, má podle mě mnohem větší. 20krát větší. Ale to by něco vysvětlovalo. Má 20krát větší ochranné pásmo, proč? než má Vídeň. Jo? Tak si vem, a podívej se, přijeď do Vídně, která je úplně, že má stejná architektonická škola, takže Vídeň je ty stejný baráky. Ano. A oni třeba ve Vídni, památkáři, vůbec nemají vliv na design ulic. Oni do toho nesmí zasahovat. Prostě, a oni se na nás koukají, takhle. Říkám takovou svoji historku, ale tak mi to někdo předával. Jo, říkali, že tady měli známí, tady měli jako schůzku právě s vídeňskou jako delegací. Aha. A říkali, no jak to děláte v té Vídni, že tam stavíte takové ty hezké ulice, že tam sázíte mraky stromů a toto. A oni vůbec u nás do toho památkáři řeší ty baráky, ty fasády. Jo. Do ničeho jim víc jako není. A už i ty jako upřímně, sorry, že zase rent, jo, jedu. Jako ty památkáři přece ti do toho nemůžou, jako co je vevnitř. Pokud tam není, vole, freska od Michelangela, nebo... Tak ti nemají co říkat. Já jsem s památkářem v Olomouci musel řešit, jestli jsem udělal novou zásuvku v té prodejně. Ano, šílený. A já... Ne, to tu všechno bylo. Přátelé, já vám řeknu jeden hack, co jsem se naučil své podnikání. Pokud měníte něco v té nemovitosti... Udělejte to nejdřív. Ne, všechno bylo. To tu bylo. To už tu bylo a někdo to zapomněl říct, ten, co tu byl přede mnou, tak ten to udělal a neřekl vám to a já jsem šel k hotovému. Ne vždycky, jo. Ale jako, to je skvělý hack, René. Jako sorry, ale prostě je lepší prostě prosit o odpuštění než o povolení. Na druhou stranu s tou Vídní, je to zase o těch lidech, jo. Jsme v zemi, kde jako někdo dokáže postavit naprosto nehodící se odporný byt jako hluboko v 3. zóně HKO, to si zase myslím, že není jako úplně dobré. A na druhou stranu se vracíme trochu k Adamu Kajomim, ono to těm lidem většinou jako projde, což nebudeme soudit, nebudeme do toho zabíhat, ale je to prostě, je to takový kruh, no. Ideální by bylo, jak se říkal, kdyby byly okruhy, protože zase se nemůžeme, k tomu Zlínu, protože jsem o tom začal mluvit. Dokážu si představit investora, který by si chtěl zateplit dům, ale vzhledem k tomu, že ciličková fasáda je prostě dražší než barva, tak se to třeba nemůže dovolit. Jo, to je zase, to je ten ďáblův advokát zase na druhou stranu. Sorry. Jakoby je to asi trochu tak, ale měly by být nějaké okruhy, měly by být nějaké dosahy, ve kterých si člověk může vybrat v nějakých intencích, v nějakém jako ekonomickém rozsahu, řekněme. Nemusí to zateplovat, že? To je druhá varianta. V podstatě. A zase, hele, to je taková diskuze, která je na posouzení případu. Mně to přijde zajímavý, že třeba, jako já nemám rád, občas, jako víš co, já žiju v Praze a občas člověk má pocit, že tady žije jako ve skanzenu, že se to jako opravdu skanzenizuje a že se zachovává ten stav, který tady vlastně byl v 80. letech 20. století. Jo, že to není, že tady se, jako to je, vlastně my jsme jako přišli a řeklo se, hele, jak to bylo v těch 80kách, tak takhle to necháme. Jo, jak tady máme ulice, obrubníky, sorry, já tady o tom mám relativně dost, takže bych mohl rentovat třeba 2,5 hodiny, ale řekněte zajímavou věc, my tady v Praze chceme vytáhnout nároží, což se dělá kvůli všude na světě, kvůli bezpečnosti chodců, že máš prostě kratší přechod, líp vidíš, neparkuj tam auto a tak. Když to uděláš v Paříži, ve Vídni, Mnichově, tak prostě ano, stavební úřad, musíš to povolit, kopeš do země, normálně se vytáhne nároží. U nás tam musíš zachovat to původní nároží, ten původní obrubník a přidat to tam. Ježiš. Ono to jako neplní žádnou funkci, ale památkáři v Praze, i v jiných městech ne, na tom trvají. A je to právě ten bizár, že někde památkáři něco na něčem trvají. A někde zase a někde to jde. Prostě v Olomouci jde něco jiného než v Praze a to je přece bizár, kdyby to mělo jít všude stejně. No, mělo by to být tak nějak jako, A nebo ještě promiň, poslední divnou věc. Vem si, že v Praze ti památkáři v ochranné zóně památkové rezervace, což je skoro celá Praha, vnitřní. Pokud je tam víceméně starý barák, tak to nejde. Tak se vyjadřují i k vysazování stromů do ulici. A oni ti nedovolí vysadit jednotlivý strom, protože oni povolují, ale to je výmysl nějakého konkrétního úředníka. To nikde není napsáno. To je prostě pan Skalický, který je na magistrátu. Není to úplně jako dobrý příklad člověka, který by měl tam sedět. Tak ten vlastně nepovolí konkrétní strom, protože tam není stromořadí. To je ale debil. A to je ale debil. A stromořadí ti nepovolí, protože by zakrývalo výhled na ty historické fasády. No a to je ale debil. Takže ano. Na závěr tady toho, co bych řekl, že i stavební předpisy by se měly změnit, protože když budeš počítat zastínění, proslunění a takové věci, což já mám teďka samozřejmě hromadu zkušeností, když mám developerský projekt,
Hele, tyhle věci jsou prostě přitažené za vlasy. Kdyby se aplikovaly ty věci, kdyby se aplikovaly ty hodnoty, ty normy, co se aplikují teďka, tak se do tak se nepostaví žádná Praha. Vinohrady neexistují. Ano. Prostě ty byty dole jsou v zastíně, tam nemá žádné prostoupení. To ti nikdo nikdy nepovolí. Muselo by tam být 3 patra podzemního parkování, jasné. Parkovací minima. A celé to skončíme tím, že lidi se diví, proč je drahé bydlení. Super, takže a je drahé bydlení. A co není drahé? Já vím. Můžem? Oslý mustek, jako blázen. René, chvilku to vypadalo, že... Takhle, jinak. Začnu z jednoho pohledu. Já jsem si říkal, že kdybych byl jako opravdu jako třeba nějaký multimilionář a kupoval bych si boty, tak takhle se cítí jako miliardáři, když si kupují boty. Protože třeba... René, tak všichni to vědí, běželo to celým éterem. Reebok měl chybu na svých webových stránkách. Měl slevy. Měl slevy ve slevě. Ano. A nějaký chudák, který asi teďka už pravděpodobně nepracuje pro Reebok, tam udělal chybu a během konverze měny, když jste si ve slevách přepli z českých korun, z euro na koruny, tak se tam dalo nakupovat v těch stejných částkách, akorát za ty koruny. Takže boty stály 50 korun, 108 korun, no. A tak. René, kolik jsi z toho nakoupil? Já jsem si toho nakoupil za přibližně 2000 korun a nebyl to tedy jenom pro mě. Ale počkej, takže 2000 euro, jako kdyby si nakoupil. V podstatě ano, v podstatě za 2000 euro, no, jsem si tam nakoupil a byly to boty. Koupil jsem jedny boty celé rodině a těch máme všichni, že se v nich pak vyfotíme, ale pak jsem pochopil, že tady ten nápad měl hodně dalších lidí. Hele, jo, já jsem si nakoupil, já jsem byl střídmý, šel jsem na to takticky, ano. Říkal jsem si, hele, třeba když neudělám takovou bláznivou objednávku a udělám malou objednávku, tak třeba mi to projde, ta objednávka. A koupil jsem si 2 boty, které jsem mimochodem přemýšlel, že si koupím tak jako tak. Jsme docela Reebok poslední dobou začali malinko líbit. No. René, tak. Hele, já tam měl objednávku jedně bod. Měl jsem 4 objednávky. V té první byly jediné boty a v té druhé bylo pár kusů oblečení. A když myslím pár, tak myslím jako 2 kraťasy a asi 2 trička. Jo, žádný maximalismus ve stylu těch, co nakupovali. Já slyšel o někom, kdo tam nakoupil věci třeba za 20 000. Taky jsem si korun, ale. No za 20 000 korun měl objednávku a já co jakože za 20 000 euro jsi skoupil. No, no. A já, co? A pak někdo, no, tak teďka budou, Reebok bude na Vinted, prostě s 50% slevu. Si říkám, hele, když se u toho zastavím, já nevím, proč bych to dělal, jako chápu, že i když uděláš 200 na produktu, tak, prostě ty vole, vždy krátkozrakem, že tohle udělá spousta lidí, že ty věci budou neprodejné. No jasně. Chci říct, jo, tak dobře, nakoupil si za 20 000 korun, tak co? Tím pádem si koupil 200 párů bot za 100, že jo? A teďka dobře, když na každém tom páru uděláš 200, tak je to 40 000. No to není jako špatné. No to není špatné, ale jak dlouho to budeš prodávat? Hele, za prvé musíš to někde nafotit, listovat, musíš to posílat. Ono to není, hele, Vinted, my to děláme jenom tak, že ty věci tam dáváme, že nám to jako blbý vyhodit. No jasně. Jo, nechceš to dát do charity, že? Vinted? Protože, ne, že bych to nechtěl dát do charity, ale blbý je, že on třeba jakoby některé ty věci v těch charitách, ty dobré věci se proberou, skončí v sekáčích. To je jako takový veřejný tajemství, že ty dáš ten pytel a oni z toho vyberou Ralfíka a tohle a skončí to prostě v sekáči. Ale to nevadí. Hele, prosím tě, René, jak to dopadlo s Reebokem? Co pak nám přišlo před minutkou za e-mail oběma? My nahráváme v úterý ráno. V úterý, což je novinka mimochodem. Což potom asi musíme zmínit. Nahráváme v úterý a jo, mně to přišlo před asi 30 minutami, Michalovi před 15. A dostali jsme cancel, no. Ale, ano, tak počkej. Dostali jsme jako tvrdý cancel, žádné jako omlouváme se vám, nebo tady máte dotečnou slevu, prostě nasrat. Vaše objednávka byla zrušená, mrzí nás vaše inconvenience. Takže vaše objednávka byla zrušena. Vaše objednávka, děkujeme za objednání, ale musíme vás bohužel informovat, anglicky to píšou, že objednávka byla zrušena z důvodu technických chyb během procesování. Toto není zkušenost, kterou jsme doufali, že budete mít a opravdu srdečně se omlouváme pro nepříjemnost. Jejda. Blablabla, vracíme vám penízky. A tady vidíš, že já jsem si opravdu jako solidní, slušný člověk koupil opravdu jenom 2 botky. Ano. Jakože, a docela si myslím, že jsem, byly to přesně takový ty boty, u kterých jsem jako váhal a říct jako, že za těch 100 bych si nekoupil. Ano. Za 100 korun, bring it on. Ale ne,
byli lidi, mě zaujala lidská tvořivost. Naprosto. Já jsem se teda to dozvěděl přes Johnnyho Machetu, Jonáše Čumrika, někdy v neděli před obědem. Moje objednávka měla číslo kolem 100 000. Jonášova měla kolem 50. A já se přiznám, že jsem jako rychle jsem koupil ty jedny boty, co jsem naviděl, co se mi líbí. Počkej, tvoje objednávka měla jaké číslo? Kolem 100 000. Já mám 147 000. No, tak já měl asi 107. To znamená... A Jonáš měl asi 47. To znamená, že tam mohlo být třeba reálně 100 plus 1000 objednávek během toho jednoho dne. Víme, že tam bylo 600 000 objednávek. 600 000 objednávek. 600 000. A dokonce jsem někde na X jsem tam potkal někoho, kdo to počítal a spočítal, že ta ztráta by byla asi v rámci 2 miliard korun. Tak. Což je docela jako... dost. Ale ta lidská vynalézavost. Já tam prostě koupil jedny boty a pak jsem se tam vrátil a říkám, tak ještě si třeba nějaké oblečení a pak až teda Kači něco koupím, sobě ještě koupím jedny boty, našim, lalala. Ale ty vole, tam byl třeba frér, co má 8letého syna a psal, že tomu synovi teďka koupil boty až do jeho 18. On koupil tu velikost, co má teďka, o té velikosti, co má teďka, po půl číslech koupil prostě až do nějaké jako XY velikosti. Ty vole, to je pecka. A zase Michal Půr z Insideru psal, že si prostě koupil boty, že už jako, nebo nevím, jestli to byl on, ale zase někdo jiný psal, že do konce života už nemusí kupovat boty. Hej, mě by to vůbec nenapadlo. Hele, ne. Ne. Jako, já bych nechtěl nosit Reebok do života. Manželka Kačenka já mám názor na boty. Se uklikla a omylem místo bot pro sebe si objednala 40, jak si objednala 34, že jinak přeskočil v tom košíku. Jo. Ona si koupila jedny boty. Ona jako my jsme takhle jako byli... No jasně. Jako... Decent. Jako když už víš jak, tak nechtěli jsme to zkazit pro všechny, že? Ale jako bohužel o to se postarali jiní. A mě by to nenapadlo. A i tak jsem mi říkal, tak mám 34 a ta malá lotka, ta má teďka 28 a Tonička už má větší boty. Víš, takže co s tím budu dělat? To je jako věc, jako kdo si objedná třeba 100 krabic bot? Jakože kdo to udělá? Já jako nerozumím tomu, jako, ale kdo si představuje, že to je jako opravdu ten Reebok, jako potom půjde a doručí ti prostě 100 párů bot a řekne ti, dobrý den, tady kamion k vám, vy jste, my jsme udělali chybu, jasně, tak tady máte ten kamion bot. Já nevím. Já nevím, co jsme si mysleli. Ono je takhle. Hodně lidí nadával, za prvý, lidová tvořivost, famózní, TMBK měl na to komentář. Jo, tak to bylo super. Měl jako obecně to, myslím si, jako na TikToku to jednu dobu valilo, jakože hodně. Myslím, že právě v neděli ráno, v sobotu. A on byl ještě vtipný, že byl Benův koncert, Bena Kristova, což se možná ještě dostaneme, kde bylo 30 000 lidí. Aha. Všechno víceméně cílovka, všechno jako hodně Gen Z lidí a tak. Aha. A tam se to prý předávali lidi mezi sebou jako vedle, že oni na tom koncertu, kde bylo 30 000 lidí, tak když tam byl prostor, že tam nebylo jako moc prostor, tak nakupovali prostě na Reeboku. Že to fakt jako jelo takhle, že to bylo jako obrovský boom. Hele, strašně zajímavý. Já jednu chvíli jsem si dokonce říkal, ne, protože vím, že když začínalo tady Zalando tak udělej brutální slovo. Já do dneška mám x oblečení. Nebylo to takhle extrémní, ale bylo to tak, že jako... Pytel hrušek. North Face bunda, která normálně stojí 12 000, stála 3. A tak. Ano. 2. Mám do dneška z toho mám jakoby všechny takovýhle, jsem si nakoupil ty funkční Gore-Texové věci, co jinak je člověku líto za to utratit. Máme to všichni. A tím Zalando prorazilo tu vlastně, tím se dostalo tady jako do povědomí. Ano. Protože to byl německý řetězec, že novinka. Aha. A všichni Češi tam bláznivě nakupovali, všichni se bavili o Zalandu a všichni si odnesli tu objednávku ze Zalanda a jenom si prorazil takový to, co vlastně se dlouhodobě ani Fresh Labels a podobně nepodařilo. To znamená odbourat ten stud z toho online shopování oblečení, který si nemůžeš vyzkoušet. A já bych jako měl jeden off topic, nesmím o toho Reeboku otec moc daleko, ale já nakupuji většinou u těch značek na jejich stránkách, jakoby B2C to je, nebo D2C, Direct to Customer, já jsem ten customer, a nechodím moc tady na tyhle jakoby obchody, ale občas tam se zatoulám, protože já to vždycky úspěšně zapomenu, a oni jako mají dobré ceny a dobrý výběr. Jo. A poskytují dobrou službu i s tím vrácením a se vším, jakože Zalando, About You, nevím, jestli tam ještě někdo další, nevím, ale je to jako fakt býval tam Zud, třeba český, a ten už myslím umřel. No, jako funguje to velmi, velmi dobře, není to vůbec špatné. Počkej, vteřinu, jejda, teď mi kamarád posílá, Breaking news. Na iDnes.cz vyšel článek,
na iDnes CZ vyšel článek. Sorry, nic nedostanete. Reebok ruší Čechům až příliš levné objednávky. A teď mi to poslal kamarád. A kamaráde, je tady ten článek. A tady u toho je tweet jednoho člověka. Kterého? Skoro jsem si sugeroval, že ten Reebok není vůbec špatná značka. A ten člověk jsem já. Ne! Ježíš, to je skvělý, René. Jejda. No tak to je jejda. Takže já jsem tady... Hvězdný moment, René. Promarněná marketingová šance. Tyjo, tak teď úplně jsem... A já jsem to tam dával a říkám, doufám, že budu působit jako chuj. Ale já si to jako myslím. Ježíš, to je skvělé. Tak René, tímto ano, odteď si kompetentní se k tomu vyjadřovat naprosto. Máme tady legitimního člověka, který je citován renomovaným domem. In your face. Takže... Ježíš, to je super. No. Ježíš, tak to gratuluju, René, to je krása. Ale... To mi normálně udělal radost. Takže, ty jsi se povedal, já bych tomu řekl jednu jedinou věc. Já jsem ty věci kupoval, já jsem tam házel a říkám, jako není to moje první volba. A mají takové divné designy, ale za ty peníze jako mi to nevadí. Jo, prostě cena a hodnota jsou dvě odlišné věci a říkal jsem si, OK, hele, tak vlastně není to, dal bych za to třeba i 5násobek, jakoby 10násobek toho, co to stálo, 25násobek asi ne, ale některé ty věci byly hezké. Říkám, za tyhle ty peníze to jako neuvěřitelné, jo. No já totiž přesně co říkáš. Reebok v mých očích a teďka myslím si, že kdyby to byl marketing, samozřejmě před těma výpočtama. Jo, já jsem si před tady naším povídáním jsem se dal do ChatGPT a říkal jsem, já jsem myslel, že těch objednávek bylo míň, myslel jsem, že jich bylo třeba jako vyšší desítky tisíc. Říkám, spočítej mi, kolik byla třeba ztráta, a když vezmeš nějaké průměrné náklady, tak. A on mi vypočítal, že by to bylo 500 miliardy zhruba. Takže jsem si říkal, OK, 500 miliardy to už se nevyplatí. Jakože dostat nějakou značku do povědomí 10 milionů lidí stojí hodně peněz, ale určitě to nestojí za 500 miliardy ztráty. A na tož miliardy. No to ne. Jo, to jako vůbec. Ale přesně, když se vezmeš na to vnímání té značky, tak vem si to tak, že Reebok pro mě byl vždycky, a teď ať se Reebok neurazí, číslo taková 5, jako číslo, 6. Jako Cčko. Jo, no. Ačko, Nike, Adidas, jo, Bčko, řeknu, možná Puma a tak, jako, a to nemyslím jako nic proti ním, ale prostě tak to je jako vnímáno. A pak to je Cčka, jakože různý to. Reebok byl pro mě vždycky Cčko a byla to taková ta značka trošičku jako ze Sports Directu nebo z něčeho, víš, jakože jo, jako nějak s tím nemám nic jako asociovaného, jako na druhou stranu Reebok si jede svůj níž, což je basketbal a crossfit. Jo. Jenom jako poznamenám, že oni jsou zavření tady v tomhle a nepouští se úplně do nějakých velkých soubojů jako na velkém poli, protože na to prostě nemají. Oni nedělají vybrali tady tu svou oblast a v tom se drží. A ten jako sneaker game úplně tam jako není, že jo? Ne, jako vůbec, to jako Reebok je nerelevantní, absolutně. No. Tak tam máš New Balance, Nike, Adidas. Ano. A občas tam mluví někdo jako ASICS. To se různě točí, že? A tak, no. Pak máš jasně něco vždycky trending, pak to není trending. No, pak to máš je takové... Onitsuka Tiger, chvilku všichni nosí a pak nikdo. No a Reebok tam prostě není. A Reebok tam není. A tohle to byl krok, který najednou v mý hlavě zafixoval ten Reebok, jakoby najednou mnohem výš než je, protože všichni to chtěli. Víš, jakože všichni... Ale proč to chtěli? To je ta fundamentální otázka. Kdyby Decathlon takhle zlevnil, tak no, Decathlon nebyl příklad. Ale jako, no, není to úplně špatný příklad. Tak kdyby i Decathlon byl za tolik, tak já asi nevím, jestli pojedu a rychle začnu nakupovat jako Decathlonové boty. Pořád je to značka. No hele, já bych se vrátil tomu, cena a hodnota, dvě rozdílné věci. Ano. Jo, a to je potřeba si říct, protože my si Reebok nekoupíme pravděpodobně, protože v té značce nevidíme tu hodnotu za tu cenu, jo? Prostě koupit si Reeboky za 3, to spíš půjdeš a koupíš si New Balance za 3. Jo, protože to sobě nějak víc rezonuje. Ale koupit si ty Reeboky třeba už za 5 kilo. Jo, to je v podstatě, a budeš z toho mít radost třeba, já nevím, 8 z 10. A když by byly Nike, prostě z 5000 za 500, tak z toho budeš mít radost 12 z 10. Vždycky pořád tam je v to vnímání té značky jako jiné, ale ta radost tam vždycky nějaká bude a ty ceny, no ty vole... Hele, takže jako asi se shodneme na tom, že vůbec tenhle stand, podle mě strašně záleží na jedné věci a nevím, jestli Reebok si to jako uvědomuje, vůbec jestli má nějaké české zastoupení, ani nevím upřímně. No. Ono mimochodem teda, ten tarif, já jsem to sledoval na TikToku, ten tarif, tu chybu zaregistrovali i lidi v jiných zemích. To není zdaleka tak, že to bylo jenom Češi, jo? Ne, byli to i Rumuni a byli to Bulhaři. I Angličani a všecko. Ale Rumuni a Bulhaři měli stejnou chybu. Aha.
takže ještě vlej, takže ještě vlej. Ještě jinak. No. Takže bylo, ale že i v Anglii a Angličani z Anglie kupovali za český koruny. Jo, takže to byl jako celoevropský laps. To nebylo jenom český. Ten dopad mohl být obrovský. Mluvilo se 3 dny jenom o Reeboku. Teď, podle mě, kdyby měl Reebok nějakou chytrou hlavičku, tak si spočítá, jakoby, já bych udělal to. Já bych to zakepoval. Já bych udělal to, že bych si řekl, OK, jaký mám jaký mám fakt jako náklad na ty boty. Zero margin. Clearing skladu. Dal bych si 1 den, teďka než dostanu absolutní poje, byl bych úplně ticho. Řekl bych si, OK, má pro mě větší cenu vyčistit totálně všechny sklady, dostat ohromnou cashflow injekci a říct, hele, pokus číslo 2, děláme prostě úplně maximální slevy a máš přesně ty boty za 700, boty za 500, tričko za 100, prostě jdeš fakt na ty výrobní náklady, vyčistíš si sklady, dáš těm lidem ty slevy a řekneš, jo, vy jste chtěli slevy, tady máte slevy. Boom, that's how it's done. Chápu, problematický, možná mě určitě spoustu posluchačů opraví, že ty boty nemají tak velkou marži, jak si jako myslím, já si myslím, že mají velkou marži osobně. A co si myslíš ty o této strategii, René? No, já si myslím jako nakupující, že souhlasím. Jako potažmu markeťák nebo něco takového se trošku dloubu, protože jak jedno začneš, slevy jsou strašné stigma. Mm-hmm. Jo, a myslím si, že mezi řádky už tady bylo řečeno, že vlastně lidi to chtějí kvůli té ceny. Mm-hmm. Jo, že prostě to bylo tak prostě směšně levné, že lidi šli fakt jako po ceně, nakupovali to, využívali toho, že vlastně vůbec nešlo o tu značku a teďka si říkám, OK, tak ty jim to dáš, nějak dovolíš jim to mít za ty peníze, všichni to budou nosit, jasně je to vidět v ulicích, stand jako prase, jenže co to pro tebe znamená do budoucna? Jo, protože ten člověk, co si to koupil, ty boty za tu 100, což jsem třeba já, nikdy na těch stránkách jako předtím nebyl a na 99% já už bych na ty stránky zase jako nešel. A kdyby ti teďka řekli, hele, ty boty, co jsi měl v košíku, tak si můžeš koupit ne za 100 euro, které tam byly původně, ale můžeš si je koupit za 30. Šel bys tam? Asi bych si asi koupil, určitě by byl jako umírněnější s tím množstvím toho nákupu, ještě víc, než jsem byl, a zvážil bych to. Už bych to zvažoval. Hele, to je to, že mě to ani nemrzí, že to mi to zrušili. A jako mě to nemrzí ani, co by se za nehed vešlo. Mě to jako úplně jedno, protože já ty věci primárně nepotřeboval. Nechtěl si koupit ani. Ne, já jsem to koupil, protože jako OK, jsou hezké a za ty peníze jako ty neuvěřitelné, ale nebolí mě to. Je mi to fakt úplně ukradené a teď, když mi řekne, OK, tak bys to mohl mít, ale ta částka půjde nahoru třeba, já nevím, 5krát. Tak bych řekl, hele, tak možná, že jo. Jako vlastně jo. To jo, kdyby ty boty byly za 500-700 korun, tak jako asi si ještě koupím, ale nevybudu si asi takhle. Co bych tam ještě řekl je, že já jsem schopen si vybudovat vztah k té značce tím nošením. Já často to mám třeba tak, že si něco jako koupím z Hecu a hodím to do šuplíku a prostě 2 roky to nemám a pak to prostě budu nosit každý jeden den, jo, že přijde okamžik té věci. Jo, já tam mám prostě svůj Burberry trenchcoat, který jsem si koupil před 3 rokama asi už. Já ho měl na sebe všude třeba 6krát. Ale přijde den? Ale přijde den, kdy jako třeba si to prostě začnu... Jo, víš, jak přijde období v životě, kdy to jako použiješ. Teďka, když jako v Liberci se jen tak nevezmu a když bych jel do Prahy, tak zase musí být počasí, teďka nemusím moc pršet, teďka já se vezmu na sebe, ale v autě v něm být nechci. Jako tak, kdybych tady v Praze běhal po centru, tak to je perfektní. No jasně, jo. Nebo v Ostravě. Ale do Liberce, že tam prostě vysokohorské počasí. A je to těžké, jo, s tím Reebokem. Je to těžké říct jako odkud kam a jak, ale myslím si, že ano, že to je, že to byla velká marketingová příležitost. A stále je, si myslím já. Stále, no už většina těch, podle mě to je jako hodně těch je zrušených. Nevím, je to strašně složité to rozhodnout, ale když bych tak jako pravidlo pravé ruky, já bych asi řekl, hele, dejte jim, prostě pojďme si tady dát nějaký budget, pojďme kepnout nějaké jakoby objednávky, vějte mi Excel, prostě ve kterém máme hodnoty těch objednávek a řekněte mi, kolik objednávek je jakoby do tohle limitu, do tohohle a pak si řekneme, OK, tak řekněme 30% těch objednávek je do 1000 korun. Taky pustíme. Nebo do 500 korun. Ano, nebo do 100. No, jasně.
A prostě tak pojďme, vole, vyčleníme na budget tady XY, to nám pokryje tady tyhle objednávky do tohohle capu, no prostě pojďme je pustit. Aspoň něco z toho aspoň něco jim dejme. Jo, protože teďka se o nich mluví a my jsme samozřejmě jako relativně, my dva, jak tu sedíme, my jsme jako nad věcí. Ale ty, vole, známe lidi, ti prostě budou jančit. Prostě už nikdy, vole, jsou to svině, nedej bože, že se někdo bude pokoušet, že se s ním jako soudit. Čojka a podobně, no, že? Jasně. Uvidíš příležitost z toho ještě něco potom Já si myslím, že hřebíček jako do rakve spíš, ale že Reebok byl nerelevantní a že prostě, že nebude relevantní, určitě jeho pozice se nezlepší, ale zároveň, i kdyby to všechno pustil, tak si stejně myslím, že jeho pozice by se nezlepšila. Jo, že se z toho nestal Love Brands, prostě se z toho staly věci jako za pár korun. No ale pozor. Ale zase tím nošením a tím, že bys to viděl kolem sebe, bys si na to zvykl, ale třeba bys si vybudoval nějaký vztah. Ty furt jako vnímáš, já furt jsem vnímal tu cenu, která tam jako je udaná. Jo, ten rozdíl pro mě byl důležitý, nejenom ta hodnota té věci, ale ten rozdíl. Jo, ta vlastně domělá úspora. Že tam není jenom ta věc, že je to jako, hele, koupil jsem si hezkou botu za 20 korun. Jako jsou boty, co bych nechtěl ani za 20 korun, chápeš? Opět bych tady řekl třeba Air Maxi nebo Vansky. Ne, nic proti Vanskám. Sorry, to jsem řekl kvůli Stefanovi a Richardovi. Hele, pro mě byl strašně vlastně psychologicky mnohem důležitější ten aspekt těch jakože ušetřených peněz, než ten aspekt té hodnoty. Jo, to jsem tolik vlastně neřešil. Že já jsem furt viděl, OK, tady cenovka těch bot je třeba 2,5 tisíce korun a já je můžu mít za 100. Doslova za 100. Tak jakoby já tady vidím ušetřených 2400 korun. Jo, vlastně. Jo. Spíš, než že bych viděl boty za 100. Protože boty za 100 já nepotřebuji, takových si můžu koupit, to můžu jít fakt do dekáče, koupit si cashew a boty. A že tam, jo, jako, ale ultimátně samozřejmě máš pravdu s tou hodnotou. Mně by se líbilo přesně třeba zjistit statistiku, kolik těch objednávek byly jedny boty. Mně by se líbilo, jako lidi, co třeba si koupili jedny boty. Já si říkám, hele, nejsem vůbec, nevím, jakou mají finanční situaci, kolik by to stálo, netuším. A říct jako, OK, ty z vás, když jste si koupili jedny boty. Ano, objednávka s jednou položkou, puste to. Prostě to jsou good people. No. Jako, tak to puste, aspoň něco, aspoň pojďme, jako ano, v tomhle ohledu je to promarněná a pojďme si říkat, a bude tady teďka ten gossip ještě týden, a komu to prošlo, a podle jakého klíče to bylo. A bude to žít dál, jo, bude to žít dál a ty produkty budou v ulicích a budeme se o tom bavit a teďka já mám boty, já mám teďka objednávku s jedněma botama, ty máš objednávku s 2, to by už by to neprošlo, mě by to prošlo, já bych řekl, ty vole, ten Reebok není zas tak jako zlý, jako vlastně ty něco pustili, to sympatické, teďka já budu nosit. Myslím, že něco tam uvalte. Jako něco, no. Spočtej si, kolik by stálo, kdybys natočil kampaň a zaplatil si reklamní prostor v televizi. Jo, OK, tak to je třeba kolik? 10 mega minimálně v Česku, spíš víc, kdybys to chtěl jako pořádně výtlak, ať to má. Ale prostě řekněme si, 10 mega pro takovou značku je samozřejmě hodně peněz, ale třeba je to velká příležitost. Tak puste produkty za 10 mega prostě do ulic. Jo, a pojďte to udělat podle nějakého přesně jako shuffle módu a ty víš, že prostě si tomu něco si pustil. Jo? Bylo spočítáno, tam, kde vlastně ten člověk, co spočítal, že by Reebok prodělal na poslání všech těch objednávek, že by prodělal 2 miliardy korun, tak hodně. Bylo spočítáno, že to je, nechci kecat, já si myslím, že to je 5% zisku 5% zisku té mateřské společnosti. Vlastně je konglomerát, pod který Reebok patří a v podstatě jejich roční zisk, tak vlastně ty 2 miliardy by byly 5% toho ročního zisku té skupiny. Což je jako docela hodně. Jo, ale říkám, kdyby to nějak rozdělili, kdyby v tom našli nějaký klíč a chtěli to nějak dál řešit, jo, nebo to nějak adresovali. Tohle, no, asi je to nezajímá. Je to jenom Česko, Rumunsko, Bulharsko a říkám, já si myslím, že to kupovali lidi, které jako Reebok nikdy nezajímal. Takže on asi nebude zajímat dál. Ale je to zajímavé téma a uvidíme, jak se bude dál vyvíjet. A navíc René si slavný teďka na iDnesu. A to je nejlepší podle výstup téhle kauzy celé. To si musím dát na LinkedIn do svého CV jako úspěch. No ale víš, co je zvláštní? Ono není tak jediná situace. Jo? Lego to mělo před pár lety a taky něco poslali, něco zrušili. Myslím si, že Lego je v tomhle mnohem uvážlivější než třeba ten Reebok. Ale s letenkama se to děje. Jo, když jsem mluvil o tom New Yorku, tarify, tak v tom New Yorku já jsem byl za 3000 zpáteční letenka z Amsterdamu. No mají United operovali. Jo. Víš, co je blbý, já si myslím. A co je to, že u těch chybových tarifů ty vlastně nevíš, nikdo neví, jak jsou naceňovaný ty letenky. No, je to složité, nikdo z nás neví. Poskládané Uvoz jako dokážeš posoudit,
že to asi jako je off, jo, ještě je tam škrtá ta cena. No, tak... Zatímco u letenek, jako já si můžeš koupit reálnou letenku třeba za 300 korun někam. Ano. Já nevím, jako, hele, pro mě je to black magic, prostě černá magie úplně. Aha. A ty nevíš, kolik to má stát. Víš, jako koncert. Já nevím, proč jednou letenka stojí někam 7 000 a jindy stojí 700 korun a v to letadlo je vždycky stejně poloprázdný. Nevím. Maximálně to může přijít divné, že to zrovna teďka stojí tolik takže peněz. chybový tarif u letadla. A tam je to vlastně jako zákazník, který trošku se snažil zneužít nějaké situace. Aha. Tak u Reeboku jsem trošku já píča, protože jsem chtěl toho zneužít a věděl jsem to, že to je chyba. Jasně. Věděl jsem, že někdo za to dostane padáka. Stejně jsem šel a ano, jsem vinen ve všech bodech obžaloby, že jsem fakt toho chtěl zneužít vlastně. Aha. Zatímco u letenek, já když uvidím letenku za 34 korun do Bari a pak vidím letenku, že stojí 120 korun na Sicílii, jasně. A nevím, jaký je mezi tím rozdíl, no, jasně. tak vole, jako tam nemáš ten benchmark prostě, jo? Myslím si, že tam je u těch chybových tarifů, ale taky pravda, když jsou chybové tarify, tak se to v těch skupinách na Facebooku rozšíří. Tady United dává, jo, a tohle z toho můžete letět do Amsterdamu za 40 korun. No, a je to v podstatě, je to často z toho důvodu, že cena té letenky je vlastně skládaná. Ona je skládaná, vlastně ty platíš nějakou cenu za to místo v tom letadle a potom máš benzínový příplatek, letišní příplatek, daň, takže to je skládané třeba ze 4, 5, 6 nevím, různých... jestli to lidi ví, ale Aerolinka platí za to, že přelétává tím vzdušným prostorem. Fakt jo? Jo, no tak na tom je postaveno třeba jako obecně, tohle je jediný business model řízení letového provozu. Jsou firmy samozřejmě většinou státem, no, vždycky státem zřizované. Aha. Oni navigují ty letadla, když přelítávají to území, ale oni za to dostávají zaplaceno. A je to relativně zisková věc pro ten stát. A to věřím. Dokonce je v tom konkurence. Ty máš konkurenci mezi státama. Ano. Kdo nabídne lepší podmínky pro přelet? Ano. A těhle teda je hodně. A podle toho se plánují ty trasy, ale třeba pak zase zároveň u nás přes nás se lítalo hodně, protože jsme měli dobré podmínky, a zároveň nedávno se přestalo lítat hodně, protože začala válka na Ukrajině, začalo se lítat trošku jinudy a už se to nevyplatí sem zalítávat, když se lítá do západní Evropy. Jo, takže je to jako business, který ty nemůžeš ovlivnit. Sorry, ale jenom jsem chtěl dodat, že tohle je taky jedna z těch velkých položek, o které nikdo neví. A ten samotný fuel cost nebo náklady na to palivo jsou vlastně hrozně zanedbatelný. A ještě když si to rozpočítáš, tak jsem to nedávno viděl a nechci kecat, tak ono to vychází, že kdyby si jel jakoby auto lidí a když letíš ty stejný lidi letadlem, tak ty vlastně v tom letadle spálíš míň paliva na absolutní litry na hlavu než v autě. No výborně. Jo, dobře. To je zajímavá zpráva. No je to tak. No to je dobře. No je to jako dobře. Samozřejmě škodí to víc, protože jsi víc jako nahoře, blablabla. Já to tolik neřeším, to mi nepřijde jako téma, který bych chtěl já zvedat osobně, ani mi to nepřijde z mé pozice důležité. Tohle jsou moje klapky na očích tady v tomto. Jakože vybírám si své bitvy přece jenom. A takže ten náklad na to palivo je relativně malý. A že to palivo není tolik zatížené daní, jako spotřební, jako klasické palivo do aut. Takže natankovat letadlo vlastně není tak drahý špás. Jo, a třeba co je drahý špás, je odmrazit letadlo. To jo. Nevím, jestli jste někdy zažil, ale já to měl jako několikrát. Defrosting takzvaně. De-icing. Vážení posluchači, nevím, jestli to víte, ale v podstatě všechno, co se děje na letišti, je pro tu aerolinku brutálně drahé, protože třeba defrosting stojí... De-icing, myslím, sorry. Nebo de-icing stojí 700 000? Jo. 700 000 až milion stojí v podstatě, jestli se vám někdy stalo, sedíte v letadle, teďka máme ještě zaparkovaní, že jo, to jak jste do něho vstoupili, a je zima a na tom letadle se můžou objevit nějaké krystálky nebo což něco. je brutálně nebezpečné, to je velmi nebezpečné, protože když máš na náběžné hraně křídel, ano, když tam máš nějaké objekty, které mění proudění kolem toho vzduchu, proudní vzduch kolem toho křídla, tak to křídlo může taky ztratit tlak. Přesně tak. To znamená, že to letadlo spadne. A stalo se to xkrát. Stalo se to třeba na řece Potomac
v Chicagu v 80. letech, famously. Stalo se to, myslím, že v Jakutsku, jak ten hokejový tým se tam rozsekal. To bylo jako myslím si. Blbý. A nebo to bylo tím, možná nechci kecat. Ne, to letělo. Tam to bylo tím, že on totiž byl přeškolený kopilot, nebo první důstojník na jiný typ. A byly dva stejné typy toho Jaku. A jeden z nich se brzdilo nohama a druhýho se nebrzdilo nohama. A on si odložil nohy na klapky. Na brzdové klapky. Na brzdové klapky. To si pamatuju. A brzdil celou dobu. Takže oni se nalepili. To je něco jiného. Takže ale nevermind. Takže de-icing je drahý. Stojí tolik peněz. A teďka další, ještě to je brutálně jako neekologický. Každá minuta, kdy tam to letadlo stojí desítky tisíc. Jo, takže když si myslíte, že třeba to letadlo ještě neletí, nebo že jako máte jít seřvat ten stav, nebo něco takového, jako ať se něco stane, tak oni jsou ti, kteří opravdu se snaží, aby to letadlo se odlepilo od té země co nejdříve, protože každá další minuta stojí brutální peníze a dostává se to do mínusu. Vím to, protože doporučuji Jakub Žovčák, psal pro, já nevím, E15 nebo něco takového a vždycky měl takový jako deep dive do nějakého tématu a říkal tomu Žovčákova břitva. Doporučuji se na X, myslím si, že má dokonce i Patreon nebo Hero a Žovčákova břitva obsáhlé články na jedno téma a bylo tam právě o letištním biznise a psal o tom, že jediné letiště, nebo letiště, které je nejvíc v plusu na světě, že je London Heathrow. Z mnoha důvodů. Opravdu doporučuji si to přečíst. On je v mínusu, na Heathrow, naopak. No, v mínusu nebo v plusu? Brutálním plusu. Aha. V brutálním plusu, protože tam pochopili, jak to všechno funguje, kolik vlastně člověk tam musí nechat peněz. Myslím si, že tam je platí, když tam to letadlo stojí o něco dále, než by mělo, jo? Protože tam to musí cvrkat, aby to letiště ty peníze vydělávalo, tak tam to musí jet jak na běžícím páse. No, jasně. Nepřipouští se jako něco jiného. Heathrow mimochodem válčí teda s kapacitou nejvíc a s odporem ostatních okolních obcí. Mně teda přijde vtipný, ještě když jsme u toho, vlastně letištní poplatky jsou ten důvod, proč nízkonákladové aerolinky zpravidla lítají na ty horší letiště v tom okolí. O půlnoci. Jo, takový to jakoby London Luton Airport, který jako Stansted, který jako není v Londýně ani omylem. Ne, to je prostě v Brně. Jo, já jsem o tom teďka viděl na Unfinished London, nevím, jestli jsi někdy viděl takový kanál, taky jako britský geek a přesně má články o těch jako nevzniklých projektech v Londýně a zjistil, že, nebo takhle, oni jsou třeba letiště, které jsou 3 hodiny autem od Londýna a jmenují se Londýn něco. Jmenují se Londýn něco. Jo, to je v podstatě jako kdyby Ostrava Mošnov se jmenovala třeba Prague Mošnov Praha Airport. Východ. Což jakoby technicky by vlastně tak nějak sedělo na ten dojezdový čas tím vlakem, že do Prahy. No, já vím, že jsem ze Stanstedu asi 1,5 hodiny autobusem, do Londýna. Což by znamenalo, že Pardubice třeba by se mohly jmenovat Praha Východ, no. Praha Východ, že vlastně třeba Karlovy Vary by se brzy mohly jmenovat taky Praha Karlovy Vary letiště. Ale ty vzdálenosti jsou strašně různorodé, tak my jsme tady v naší zemíčce zvyklí, že za 3,5 hodiny prostě ujedeš mezi Ostravou a Prahou a je to nějaké měřítko. Tak třeba v LA, prostě ta Bay Area, tak tam jsou taky brutální vzdálenosti. Ty to jedeš rychleji, protože tam jsou větší cesty a jako víc tam odsýpá, ale ve výsledku ty jedeš jako hodinu někam. No a je to jako furt vlastně pocitově jedno město, že jo? No je to pocitově jedno město a jedeš hodinu a ujedeš strašně jako velkou vzdálenost, ještě když to je v těch mílích, tak ti to nepřijde prostě, tak tady to je 40 mil do centra. No jo, jenže to je krát 1,6. Jo, známí byli, já nevím, jak to jmenoval, ale jsme se na Sausalito, bylo to jako my v San Francisku. Jo. A to je jako 1,5 hodinu a 3/4 ze San Franciska. No. Je to jako kdyby si jel jako Prahy prostě možná to není Sausalito, ale Sausalito tam je taky. Ale ty vzdálenosti tak jsou. Jo, když se podíváte, já jsem si hledal v LA, jsem si hledal prostě In-N-Out. Ano. A na mapě to vypadalo, jak kdyby tam to bylo doslova 2 bloky vzdálené, nebo 3 bloky. A to bylo 3,5 kilometru. Jo, to jsou prostě takové vzdálenosti, tak nafoukle ty věci tam, že to je úplně z jiného vesmíru. No. Ne, Sausalito je blízko. Sausalito to nebylo. Sausalito je ještě před Tiburonem. Takže tohle, o čem mluvím, je Novato. Ano. Novato. Pardon, tak jenom vím, že určitě někdo z posluchačů mě opravil, že Sausalito je hned za Golden Gate Bridge, což by samozřejmě měl pravdu. A v Sausalitu jsme málem bydleli v houseboatu, ale pak jsme si že se tam nevejdeme. Anyways, chci říct, že zpátky do Evropy,
Objednával jsem si, využil jsem novou službu. Zajímavý, jak ta Amerika nás vždycky tak jako pohltí, že? Hlavně do LA teďka nechceš, to jako, tam je národní garda nasazená a já viděl fotky z toho, je to epické. Jako, kdyby mi řekli, že Tom Cruise natáčí nový film, tak jim věřím, jako fakt to vypadá jak z hollywoodského megafilmu, jenže pak pochopí, že to je jako real deal a už to není tak veselé, no. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit. Nicméně, u nás v Evropě, když jsem z té Ameriky tehdy přiletěl, tak jsem vystoupil z toho letadla, že vstoupil jsem na půdu holandskou a říkám, to je krásný víc zpátky v naší imperialistické Evropě, ano. na staré půdě, na kontinentu. A nejen dobré věci jsou z Ameriky, dobré věci jsou z Evropy, zejména ze Švédska, IKEA, revoluce v nábytku. Že? Anyways, teďka jsem využil novou službu IKEA vyzvednutí v boxu. Fungovalo to fantasticky, na Zličíně to bylo. Ano. Naklikal jsem to v sobotu a v neděli odpoledne to bylo k vyzvednutí. Nicméně byla taková jedna zarážející věc, o které ty mi možná řekneš víc, protože mu budeš rozumět lépe. Vážení, v sobotu odpoledne klikám v IKEA nákup. Je jedno, kolik je to položek, nezáleží. Chci ho dát do automatického boxu, kde si to můžu vyzvednout. Nabízí mi to, že vyzvednutí mám druhý den v neděli od 3 hodin dál, ale stojí to 100. Říkám, to je v pohodě. Nicméně pod tím je linka. Pokud budete členy IKEA Family, stojí to kolik? Stojí to 50 korun. Říkám, ty vole, tak jako, tak už šetřím 50 korun, že tak v pohodě, jsem člen IKEA Family, tak se akorát zaloguju a bude. No tak jsem se zalogoval. Dostal jsem za 50 korun, ale to vyzvednutí už nebylo druhý den, alebo ve středu. Ty vole. Což jsem jako úplně nepochopil. Říkám, no tak to vůbec, vole. Já to prostě potřebuju hned, to za těch 50 korun. Takže jsi odlogoval? Tak jsem se odlogoval. No co se stalo, vole? Mě to vysypalo ten košík, když jsem se odlogoval. Takže jsem musel zase naklikat a měl jsi jako skříň pak třeba, kde si musíš klikat. Ne, to naštěstí ne, to bylo jako 10 relativně jednoduchých věcí, ale zarazilo mě to s tou jako rozdíl té ceny, těch 50 korun. Mám teorii. A nerozumím tomu, proč jako IKEA Family člen bych měl čekat jako další 3 dny. Mám teorii. No tak to mi řekni. Mám teorii takovou, že IKEA ví, že pokud už jsi členem IKEA Family, tak zaprvé pro tebe jsou důležité ceny, takže cena je pro tebe důležitější než rychlost a bude usuzovat IKEA, snaží se jenom vcítit do nějakého marketingového oddělení někde ve Švédsku, že pokud už ty tam jsi, a to je tak Rory Sutherland, že takový ten Brit, co vždycky vysvětluje tyhle ty jako věci. Víš, který to je? Takový ten kodrnatý tlustý, jako famózní insighty. Tak OK. Takže si představ, že jsi už zákazníkem a IKEA ví, že už jsi zákazník. To znamená, už tě má. Ona tě nepotřebuje konvertovat. Ona tě potřebuje konvertovat k nákupu a ví, že konverze k nákupu bude spíš nízkou cenou než rychlostí, protože ty už jsi zákazník a už jsi zvyklý tam nakupovat. Jo. Pokud nejsi členem IKEA Family, tak IKEA tě vnímá, jako že nejsi ještě zákazník a ví, že cena nebude rozhodující faktor v té konverzi u nového zákazníka, ale u nového zákazníka bude v té konverzi faktor rozhodující ta rychlost toho nákupu, ta impulzivnost. To znamená, IKEA ví, že nového zákazníka rychleji zkonvertuje skrze rychlost dodání, než skrze cenu a ustávající zákazník konovat. Ty se mi zavařila hlava a teď mě podle mě Ice Bucket Challenge se mi dal. Nejdřív jsem zavařil a pak jsem úplně schladil, celé jsem to pochopil. Chápu, ale stejně si myslím, že ty 3 dny za těch 50 korun jsou drastická. Je to brutál. Je to brutál. Já třeba používám službu IKEA doručení, no tak protože to je game changer. No jenže, hele, dobře, pojďme do detailu. My jsme kupovali, příteli, dětskou postýlku. Jo, prostě hezkou dřevěnou postýlku, protože se budeme stěhovat, tak jsme chtěli Olivě koupit prostě novou postel. A ta postýlka byla vyprodaná. Jo. Poslední měsíc tam prostě nebyla. Teďka ji naskladnili i na Černáku, i na Zličíně. V obou těch pobočkách naskladnili 10 kusů. Tak my, pohoda, tak pro ní přes týden pojedeme, prostě stavíme se na Černák, tam to vyzvedneme po cestě domů a pohoda. No jenže ty vole, kouknu na to právě v sobotu odpoledne a těch 10 kusů, co bylo na Černém mostě, tak už tam byl jenom jeden. Takže jsem se trochu vyděsil, protože už jsme tu postýlku potřebovali dát mě urgentně, že jo. Kdežto na Zličíně jich bylo ještě 9. A na Černém mostě už nebylo možné jako naklikat ten box, jo, to vyzvednutí. A na tom Zličíně, jako rezervuji a vyzvední.
Proto jsme se rozhodli na tom Zlíčíně. A samozřejmě jsem zkoušel jako home delivery, jenže problém byl ten, že by to přijelo 22. června. Jo, a dokonce IKEA se tím úplně nechlubí, ale mají i nějaké jako odběrné místa. Že odběrný míst je asi 8. Když já jsem dal, že jsem v Liberci, tak nejbližší odběrné místo mi to ukázalo v Chomutově. Nebo v Mostu. Výborně. A já furt říkám, to je nějaká chyba, jako, tak to klikám. Je to jako geograficky blízko, ano. Ty vole. A ale zároveň furt jako daleko. No, takže jsme tak nějak se dostali vlastně k tomu boxu, takže ano, no je to, chápu, že ta doprava je jako vytížená. Hele, doprava, pokaždý, když to neudělám a zabládne ta impulzivnost. Jo. A řeknu si, dneska, třeba ano, potřebuji hned. Potřebuji to teď, mám teďka volný víkend a jedu do té IKEA a udělám to. Ano. A pak nakládáš do toho auta, já mám ještě sedan, že jo, teďka nemám už žádný dodávky, nic. Že tam rvu tam ty skříně do toho sedanu prostě. Jo. A já říkám si, ještě znáš ten pocit, já nemám rád pocit toho kartonu na rukou, když tam taháš, takový to hrozně nepříjemně, to šustí mě. Říkám, já jsem takový debil, kdybych si prostě to naplánoval o 3 dny dřív. To je takový rozdíl, den a noc. A to doručení po Praze stojí pár stovek. A máš to hned. A oni to vynesou za první dveře, občas ti to vynesou až nahoru, když jsou hodní na tebe. To vím, to tam je, no, že to je... A je to takový game, jakože ten rozdíl toho času ztraceného, komfortu a všeho a máš to prostě, je to úplně taky ta služba, co jako prostě říkáš, pane bože, já jsem jako feudál, prostě, jako pro mě tady nějaký podaný dělá úplně jako... A já ti řeknu jednu věc, jo. Tady o Praze. Já jsem měl tu neuvěřitelně fantastickou příležitost tady bydlet skoro půl roku. A kamaráde, já jsem to tu nesnášel. Přesně v tomhle ohledu, že do prdele v Ostrava. A já ti řeknu, v čem je Ostrava fantastická, ať je jakákoliv. To mi řekni. Ostrava je 3. největší město, jo. Docela to tam žije, je tam spousta věcí, je tam zelené, blá, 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 blá. A teďka, když chceš zajet do Hornbachu, tak ten Hornbach tam je na 2 místech a všechno se jako ve městě, jo. Že v podstatě, ať žiješ kdekoliv, tak já si myslím, že ty jsi schopen být do 10-15 minut jako v Hornbachu. Jo. Spíš 10. To samé platí pro obchody. IKEA je prostě, všechno to je lokalizované v tom městě, jo? Že ono je jako velké, ale zároveň je relativně kompaktní. Když to tady v té Praze, co mi fakt jako štvalo dnes a denně, bylo, že já jsem bydlel v Holešovicích u řeky, v Maríně, a ty chceš si něco koupit z IKEA, ona tady je, to je sice fajn, ale ty prostě tam jedeš ty skoro hodinu tam, hodinu zpátky. No jasně, to je jak kdyby... V lepším případě. No jasně, a ten Hornbach to samé, to je tady prostě všude na nějakých jako suburbanistických jako lokalitách a všechno je takhle jako detašované. Všechny tady ty věci, na které je člověk jako relativně zvyklý, že je může mít, tak tady jsou strašně daleko. A to mě tady fakt jako mrzelo a na rozdíl, jo, a i teďka třeba, a já jsem ani nechodil nakupovat na potraviny, protože prostě já to nikde neměl. Jo, takže tady si dokážu představit, že rozvozové služby, Rohlík a všichni ostatní, fantastická věc, naprosto boží, jako dokonale. A tohle mi tady fakt sralo. Hele, víš co, k tomuhle, to je širší téma. Zaprý teda doprava v Praze se objektivně za to zhoršuje. Není to, i když nejsem fanoušek Zdeňka Hřiba, moc ho nemám rád, tak není to kvůli Zdeňkovi Hřibovi. Přibývá tady počet aut a přibývá počet najetých kilometrů podle TSK. To znamená prostě objektivně to se na ty stejné ulice nemůže vejít. A prostě budou tady větší zácpy a jsou zácpy i mimo špičky. Dřív to bylo tak, že když v sobotu prostě pojedeš si kdykoliv během dne nakoupit někam, do Hornbachu, do Globusu, whatever, tak prostě do IKEA, tak nebudeš stát v zácpě. Teď se vám stává i o víkendu, že stojíš v zácpách. Hodně z toho za to můžou levné taxíky, že když se podíváš, tak každý druhý auto je prostě Bolt nebo Uber nebo něco. Jo. Lidi si zvykli jezdit taxíkama úplně všude. Back to the topic, jo? Já jsem teďka naopak. Hele, když jsem si začal jezdit na kole po Praze, tak jsem si našel, že Hornbach, který mám já nejblíž ode mě z baráku, je Hornbach Chuchle. No to ano, tam a do Hornbachu Chuchle vede úplně nádherná cyklostezka. Jo, z Lihovaru najedeš, jako u Lihovaru najedeš prostě ty to máš kousek. Nádhernou cyklostezku, to po rovině. Já mám velké kolo, takže já tam můžu narvat ty věci z toho Hornbachu. Minule jsem tam jel s žebříkem a s stojanem na kola jsem si kupoval v Hornbachu. Trčelo mi to asi 1,5 metru dopředu z toho kola. Krása. Nádhera. Holandský styl, dojel jsem si do Hornbachu. Ano. Hele, furt je to strašně daleko. Jo, furt musíš jako na tom kole jet prostě 25 minut ode mě, asi na kole a 25 zpátky. Dá se to, je to jako fajn. Hele, objevil jsem teďka jinou věc. Jak jsem začal, už jako se mi nechce sedat do auta, abych jel jako toho Hornbachu. Objevil jsem v dlouhé ulici. Je úplně dokonalé malé
soukromé železářství. Ano, vím přesně. Tam mají všechno v milionu variant. A je to vůbec nechápu, jak je možný, že já tam přijdu. Ten obchod má na metry. On má tak 6 metrů čtverečních. 100krát menší, než je ten Hornbach. On je velký, jak ten kiosek před Hornbachem v podstatě. A tam mají úplně všechno, co mají v Hornbachu. Já jim řeknu, dobrý den, máte zarážku na dveře nebo tady dorazy a oni ti dají na výběr z 20 různých druhů. Mají tam plst, mají tam všecko. A začal jsem takhle víc chodit po těch lokálních obchodech v centru. Mm-hmm. Nevím, jestli možná ve výsledku nezaplatím víc nebo méně, to jsem asi jako nad tím nepřemýšlel. A je to úplně jedno. No. Ale najednou máme na újezdě obchod Kutil. Jo. Vedle je provaznictví. Jo. A já, když si potřebuji ty věci, co jsem dřív jel do toho Hornbachu nadnárodního řetězce, tak teď já jdu do obchodu Kutil, do obchodu provaznictví. Supportneš malého a úplně to začalo dávat celé smysl a já si to jako užívám a teď do toho Hornbachu jedu fakt jako nerad velice. No já ti věřím. Třeba ale... Jo, já ti věřím. A nic proti Hornbachu. Ještě Hornbach je love brand, jo, to mají výborné kampaně, skvělý obchod. Miluju, jako, to neříkám nic proti ním. Ale souhlasím s tebou, taky to mám mnohem... Mám to rád, tady tyhle ty malé obchůdky. Když jsem právě tady v Praze, tak jsem se snažil něco takového nacházet. A třeba i v Liberci se snažím nacházet, protože i tam to je prostě na takových místech, kam jako normálně nezajedeš a snažím se. Jenže všem tady těm malým obchodníkům bych vytknul jednu důležitou věc a to je prostě jejich prezence online. Ano. Jo? Protože ty, když se je snažíš najít, to je tak strašně složité, než, jakoby pokud nich nevíš, když tady teďka budeme na Letné a bych hledal, kde tady něco koupím, šroubky. Zámečnictví, železářství, whatever. No já vím a je to takové... Víš, co je nejhorší, ne? Pro mě. Já jako člověka, co vyrostl v nepříliš praktických kruzích, já třeba nevím, jak se ty věci jako jmenují. To je takže já jako kolikrát nevím, jak se jmenuje ta věc, co chci koupit a nevím ani, jak by se jmenoval ten obchod, který by to mohl prodávat. Je do dneška stragluju, mám problém s názvem železářství. Jo. A co vlastně obsahuje železářství. Ano. Jo? To je to jako kutilské potřeby. No ano. To je tak jako věci na vrtání. Jenže potom si vezmi, že někdo to nazve kutilské potřeby a ty hledáš železářství. Jo. To je prostě, to je dementní. To je jako, to je fakt... Ale pak máš třeba jako obchod, že jdeš do instalatérství a chceš nějakou objímku a oni ti řeknou, to nemáme v instalatérství, to mají plynaři. Přesně. Plynaři jsou přes celý Smíchov jinde. Jo? Ale tak, hele, zase na druhou stranu, mně to přijde jako, ten Hornbach je takový jednoduchý na jednom místě. A jestli jsi hrál třeba GTAčko, jak se mi vždycky líbí, když chodíš do ty jednotlivé místa, kde dělají fakt jenom konkrétně tu věc. Ano. Takže to je taková gamifikace života. Jo, že já teďka jedu, můj quest je sehnat třeba na Plzeňské je obchod s řemeny. Jo. Jako ale tam mají, když shledáš klínový řemen, drážkový řemen, všechno, tak tam je obchod, který mají jenom řemeny a mají všechny řemeny. Jo? Pak je jako instalatérství, pak je tady tam, jo, je to takový jako, a je to ještě to vás toho if you know, you know. No ale to je if you know, you know. No jasně. Co ještě to skáču, to je if you know, you know. V Ostravě vím přesně, kam bych si šel koupit motorový olej, protože to vím, to prostě dělá Pema. Ale pak jednou z té bude ten starý chlap, víš, takový ten děda, a říká, ty chceš ložisko, tak ložiska mají tady. No jasně. V Holešovicích. No jo, jenže tohle všechno obsáhnout. Hele, že jo, potřeboval jsem tady něco na Letné, potřeboval jsem pilku na polystyren, na zateplení. Prostě jsme potřebovali pilku z nějakého důvodu. A já jsem zjistil, že dole v Holešovicích je nějaký obchod, který by to jako stavebniny, že jo? Ano. Takže jsme tam jeli a oni tam zhodou okolností nějakou pilu měli, tak to jsme si koupili a tak nějak jsme to jako udělali. Jenže potom o 2 týdny později jsem zjistil, že o 2 ulice vedle v Holešovické tržnici je obrovské železářství, které se nějak jmenuje. A samozřejmě tam ty pilky měly 3. Jenže přesně, když jsem to hledal na tom internetu, na té mapě a šel jsem jako tak, jak chodím vždycky to hledat, tak vole, jsem to nenašel. A to je k zblázní, to tě sužuje, že ty víš, že to tu někde jako asi je. No ono taky nejhorší je, že on to někde třeba bývalo, už tam není. No ty vole. Ferona. Jo, Ferona, nevím, jestli znáš Feronu. Miluju Feronu. No, takže Ferona už není tam, co byla. Tam už je nějaký development nový. No, to je blbý. A je to krásný teda mimochodem, jako hezky to povedlo, byli Ferona, tam lidi. My potřebujeme železo, my nepotřebujeme byty. Já vím, kam se chodilo pro karisítě. Ano, karisítě. Roxor. Je potřebuji na Roxory, děkuju. Ferona. A teďka Ferona už není 40 tam. let za chvíli. 40 let za chvíli. Tak už to přichází. A žení. Ty jsme se to dobře rozli. No, takže. A jo, to kutilství jako je dobré. Hele, my teďka doděláváme byt.
Že jo. Neděláš to ty asi rukama úplně? No právě, že doteď jsem to jako já nedělal. A teď přijde ta fáze? A už mi to jako trošku, některých holek jsem jako chtěl pomoct. Máme tam teďka stolaře, který nám dělá ten vystavený nábytek a další. A tak jako chodím tam a říkám, nechcete s něčím pomoct? Já to mám jako relativně rád, když je to v nějaké únosné míře. Ale třeba včera jsem si věšel světla a bylo to super. Moje víš jak? Jo, jako paráda. Užil jsem, já jsem si to docela jako užil, protože to úroveň náročnosti. Jo, my máme jednoho společného přítele. Ano. Který cokoliv si chce dělat vždycky sám. Nebudeme ho jmenovat, ale máme prostě kamaráda. Ten kamarád si rekonstruoval byt na Kladně. Své pomocí. Jo? A všechno, co na tom bytě dělal, tak dělal své pomocí. A to já vždycky obdivuju, že někdo do toho jde. Přesně já to obdivuju, že do toho někdo jde. Jsou lidi, co mají talent a jsou to většinou prostě chlapi vole z vesnice, trošku třeba i řemeslníci jinak, nebo jako fachmani, co třeba to nedělají a oni nedělají omítky, ale prostě borec to vezme, naštuduje si, udělá omítku, je to fest. Ale na to konto bych řekl, že to jsou lidi, když už ovládáš jakoby jedno nějaké to řemeslo, když už si třeba nevím, elektrikář, tak ty se pohybuješ v tom prostředí, na těch stavbách, řekněme a podobně, že ty jako vidíš, jak se ty věci dělají, že bavíš se s těma lidma a když už rozumíš tomu svému řemeslu, tak máš nějaké jako lékař, všeobecný lékař, má nějaké základy k těm dalším věcem. Že? Rozumím. Prostě asi nebude dělat úplně jako neurologickou operaci vole mozku, ale jako asi tuší, cca tuší, jak to asi funguje. Asi víš, že když je někdo mozkový chirurg a bude mít koníčka opravování hodinek, tak to bude mít větší dispozice, že to dává smysl. Že to je titěrné, drobné, precizní. Ano, takže lidi, co jako se tomu věnují takhle řemeslům, tak mají lepší predispozici věci dělat, protože už to mají tak trochu v ruce. Jo. Tuší obecně, jak to funguje. Tak? Ne tolik náš kamarád. Hele, přesně, cením, že se do toho pustíš. Určitě. Blbý je, když ty věci potom vypadají, že to dělalo 5leté dítě. A když ta věc je jedna, tak je to tak nějak jakoby, jo, hele, dobrý, tady to jsem si dělal sám, tohle. Blbý je, že tam v tom bytě těch věcí je třeba 350 a přesně moje precizní oko to ještě vidí. A já vidím blbě zbroušené parkety, nedolíhající lišty, tady to je nakřivo, tady kuchyňská linka, korpus má každý jiný. Jo, jako já vidím těch milion jakoby vlastně jako DIY chyb. Ještě blbý je, ty si musíš na všechno koupit ten nástroj, že jo? Ano, no to je jako, a to bych řekl, ale že mít správný nástroj, vhodný nástroj, nejen tady v těch jako domácích věcech, ale jako obecně, to je základ úspěchu. To je taková ta skvělá investice. To je jako když si koupíš vhodné auto pro svou životní situaci. Jo. Je to pravda. Že prostě to máš, protože já jsem třeba viděl, jak se pokládají koleje. Což je jako absurdní záležitost. Ale kamaráde, oni tam mají 3 stroje. Jeden stroj má přesně tu radlici, takový jako chyták, který taky. Exaktně, já jsem viděl video na YouTube, on ti to vyškrábne, v tom štěrku ti vyškrábne tu rihu, do které ty pokládáš ten prach. A pak je druhý stroj, který přesně je designovaný, že ten prach drží a ještě ho jako v exaktních jako roztečích dává tam. A třetí stroj to rovná. A třetí stroj to, a to je prostě, a to vidí, a to je jak symfonie. Jo, a kdyby oni neměli vhodné nástroje, tak to dělají 20krát déle a ještě to nevypadá dobře. No dřív se to dělalo. Zase na druhou stranu, dřív se pokládaly koleje ručně. Dřív jsme uměli přistát a udělalo se víceméně všechny koleje, co jsou v Česku, se postavili během třeba 40 let. A šlo to, no. A samozřejmě uměli jsme přistát i na měsíci, s kalkulačkou v podstatě. Ale ne, chci říct. Já třeba víš, že mám takzvaný lachtaní syndrom. Asi víš, co je. Obě ručičky dozadu. Jakože úplně se do toho neženu, protože vím, že v tom nejsem dobrý. Jo? Jedna věc, co si myslím, že chlap by měl umět, jako ženská ideálně, když chceš žít jako samostatný, je vrtání. No to určitě je to základ. A je to přesně, základ je dobrá vrtačka, to je pravda. Jo, jakože když máš blbý příklep. Dobrý vrták. Taky důležité. No. Dobré je mít jakoby příklepovou vrtačku, to se hodí. Protože s tím jsi mnohem víc jakoby hbitý a precizní. Ale ty vole, já si pamatuju moment v životě. Já jsem vždycky, když jsem vyšel garníže, tak to bylo fakt přesně, když to dělal, jako kdybych chtěl Toničko přivrtej garníže 8leté, tak to víceméně dopadlo takhle. A já si pamatuju, že jsem to dělal u bráchy jeho bytě nájemní před 10 lety. A už jsem předtím navrtal 10 garníží, všechny blbě, že? To upadávalo, malý šroubek, velký šroubek. Já jsem dělal tu práci, jsem si nastudoval, do jaké díry patří přesně jaká hmoždínka. Ano. Pod jak hluboko, všechno jsem to fakt jako nastudoval na YouTube.
Poprvé jsem to pokazil u sebe a pak jsem šel vrtat k tomu bráchovi a ty vole, já jsem to vyměřil. Navrtal ty garníže úplně přesně, úplně drželi, byly rovně. A já si pamatuju, úplně na to koukám a říkám si, dobrá práce. To bylo ono. A od té doby umím vrtat moždinky. že já instaloval police u nás doma, vrt, rovně drží. No, ale to je o tom tréninku. Jako, to jsou přesně věci, co se říká, že máš grif na to, že to dostaneš do ruky. Jo, a... Ještě bych se chtěl naučit jednu věc, teda předem si zjistit, co tam je pod tím, mít takový ten strojek. No, to moc nefunguje. Ne? Jako to je takové my jsme tady teď jednooký mezi slepými král. My jsme tady navrtali třeba jako elektriku teďka. No tak jasně, tak to zrovna dokážeš jako zjistit. To si myslím, že jo. No. A viděl jsem i video, jak někdo navrtal trubku jako s vodou. Já jsem taky navrtal elektřinu a takové, jako stalo jsem to párkrát. Ale ještě k tomu kutilství, jo, jestli ty říkáš, že náš společný kamarád to tam má v některých jako nedotažené. Já jako tak nějak vím proč, protože ty samozřejmě máš odhodlání, že to jako uděláš a hele, je to takové to pravidlo 80-20, jo, že prostě... Takzvané Paretovo pravidlo. Ano, že jako za 20% času uděláš 80% plochy a pak za těch 80% času zbylých děláš těch zbylých 20%, co jsou jako detaily. Ano, ale těch 20% detailů udělá 80% dojmu. Přesně, jo, takže jako je to takové zaklíčované do sebe. A jo, a ty máš to odhodlání, teďka jako víš, jak ti to jde pod těma rukama a pak máš řešit ty detaily a z začátku si říkáš, že to bude trvat jako nějakou dobu a že to zvládne, že to bude dobrý a pak se začneš na těm detailům, ten se to jako často jako vykašle, říkáš, ty to už je vlastně jako dobrý, já s tím jako budu žít takhle. A nevíš, co nejhorší? Občas to taky že občas to, ty si neřekneš tohle, ty si řekneš, já to dodělám. No, to je takzvaná selektivní slepota. A to, jakmile se do toho dostaneš. Já jsem teďka se přistil, že mám doma jsem zadělával díry po moždinkách, sundal jsem něco, ty jsem zadělal nějakou, nevím čím, nějakým tmelem. Aha. A říkal jsem si, Michale, až ten tmel uschne, tak musím zbrousit a musím to zamalovat. Teď jsem na to, včera večer jsem na to koukal, že vlastně půl roku už tam koukám na ty zadělané díry, ale já už to nevidím. Chápeš? Ty to nevidíš. A proto mají ty lidi bydlí v těch barácích, co mají vlastně místo fasády, mají jenom tu šedou, že jo, takovou tu stěrku, nebo tu penetraci, nebo co se tam dává. Proto prostě lidi bydlí a chodí prostě, nemají dodělanou zahradu 20 let na baráku. Že to jako ultimátně nepotřebuješ, je to jenom nice to have, ale prostě ty to už nevidíš. Ty už chodíš kolem a jsi slepý. Ale to jsou ty věci, co třeba my teďka vnímáme, že jako musíme dodělat. Protože když to nedoděláš, než se jako nastěhuješ, tak už to nikdy neuděláš. Nikdy. To je blbý, no. Když se podíváš, René, tady uvidíš na stěnách schované objímky od světel, tak tady měly být podsvícené ledky v tom. Jo. No, tak jsou tu podsvícené ledky? Ne. Ale jako zase na druhou stranu můžeš si dát pak jako jeden den, kdy se jako nadechneš, řekneš si, OK, tak dneska to dodělám. Prostě dodělám to dneska půl dne, den tomu věnuju, oběhnu to, dodělám to, nachystám se na to a prostě bude to. Víš co, a ten pocit, na druhou stranu, René, budu oponovat, občas pro muže, co je jako rád kutí a něco dělá a má jako projekty, tak tohle to může být i prokletí. Já si pamatuju, že moment, kdy jsem svoje terénní offroadové expediční Volvo dokončil. Ano, ty to přestalo bavit. Tragický moment. No. Je to absolutně to auto, v tu chvíli mě to přestalo bavit. Ale to tak je, no. Už tam nic nebylo a už mě to nebavilo. Ten nejlepší byl ten moment toho, jo, až budu mít víc, až zase mi přijdou peníze nějaký, tak tady udělám tohle, prostě zvýším to, lift kit, tohle. A už se těšíš a úplně to plánuješ a pak se představuješ, jaký to je a pak je to hotový a se na to podíváš. Hele, další. To je ten nejsmutnější věc na tom, když si koupíš auto, že už ho nemůžeš vybírat. Jo. A se vším, když někdo se najde v tom, že si vybírá, já jsem vybíral kávovary, že jo. A člověka to jako baví, že jo, tak se s tím hraješ, tohle, hledáš tohle, tamto. A dobrý, no a pak si věc koupíš a dobrý, no tak teďka ji mám, no a tak teďka, vole, jo, že někdy to dobrodružství jako v té cestě. Když tu věc máš, ty říkáš, no jsem to pěkně nepotřeboval. Takže dobrodružství, cesta je cíl občas. Cesta je cíl. BMW to říkalo. Co? No. BMW to byl jejich claim marketingový. Neříkali náhodou spíš Ultimate Driving Machine? Ne, oni říkají, že i cesta může být cíl, to řekl BMW. A pak bylo Audi a ti říkají, že mají náskok díky technice. Vorsprung durch Technik. Ano. A já jediné, co si zapamatuju, je Durchfall. Durchfall je průjem. Slovní průjem. Ano, slovní průjem. A bude Verstopfung, a to je zácpa. Ano. Ale zase taková ta jako střevní. Protože pak je štau a to je zácpa. To jsou ty slovíčka, co já vím, že třeba umím z angličtiny ve škole scurvy. Víš, co znamená scurvy? Ne. Kurděje.
Prostě, to je jako, do dneška si ji pamatuju, prostě, Ondra Pavlovský, prostě spolužák, Scurvy. Skurvy se to jmenuje, skurvy. No. Takže skurvy jsou Kurdě. To je takové námořní téma, což mě přivádí k tomu, že Izraelce v mezinárodních vodách zastavili loď humanitárních selfie pracovníků. V čele s Gretou. Ne, to zase radši nepouštíme. No, je čas skončit. Je čas skončit, tady, ano. Takže, vážení posluchači, poslední věc vlastně, kterou jsme měli začít. Ano, dnes je středa a ano, vyšel nový Drive. Ano. A ano, Michale, co? To je nová realita. To je nová realita. My jsme si řekli, že Drive bude odteď vycházet ve středu, takže s touhle bombou, že Drive vychází ve středu, se můžeme rozloučit. Ano. Takže díky, že nás posloucháte a... Mějte Drive. Příští středu zase. Ahoj. Příští středu. Pa. Čauky.